albem Průmyslový areál. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Krakovany, křižovatka. Krakovany, křižovatka. Příští zastávka Krakovany.
Krakovany. Příští zastávka Krakovany. Božec. Zastávka na znamení. Krakovany, Božec. Zastávka na znamení. Příští zastávka Lipec. Pozor, změna tarifního pásma. Lipec, příští zastávka Radovesnice 2 u mostu. Zastávka na znamení. Do vesnice 2 u mostu. Zastávka na znamení. Příští zastávka Radovesnice 2.
vesnice 2. Příští zastávka Žiželice, Končice. Zastávka na znamení. Žiželice, Končice. Zastávka na znamení.
Příští zastávka Žižlice na městí. Žižlice na městí. Příští zastávka Žižlice, Hradišťko 2.